Tady byla nějaká dohoda, takže ještě to přímo zkusíte Matina. Takže dovolíte, vstupí osoba. Přesně na osoba a technika. Takže se to natočte, tak tam je krásná místnost, tak to bude vypadat poté. Mají pracovní stůl novináře, noviny. No ale já musím to počítat, co znáte na to vždycky. Asi tak, no. Jste řekli, že na chodbě bude volný průchod. No tak projděte. Já chci projít. Takže prosím, osoby, které se dotýká. Vy, pane kolego. Je tu časná osoba, je vevnitř. Takže jsme všichni. Takže vám děkujeme. A počkej. Ty vole, to je něco?